Dobrý den, jmenuji se Martin Zuzaňák. V dnešním videu se podíváme na elektroinstalační krabice z pohledu akustiky budov. K dnešnímu videu jsem si pozval svého kolegu, produktového specialistu Jirku Němečka. Ahoj Jirko. Ahoj Martine. Dnešní téma je velmi zajímavé. Nebudeme se bavit o elektroinstalačních krabicích z pohledu elektra, ale z pohledu zvukotěsnosti. Používá se výraz zvukotěsná nebo utlumující zvuk. Co je správně? Asi to vyjadřuje stejný význam? V podstatě jde o ten samý význam, ať už zvukotěsnost nebo neprůzvučnost se také používá. Oba dva termíny jsou v pohodě. Jaký typ hluku nebo zvuku se objevuje ve stavbách? Z hlediska budov v podstatě posuzujeme dva typy šíření hluku. Jedno je ta zvuková neprůzvučnost, vzduchová, a druhá je kročejová neprůzvučnost. Ta vzniká vlastně strukturálně na konstrukcích. Tedy co se týká našich krabiček, tak utlumují ten hluk vzduchový, ten, co se šíří ano, přesně tak. vzduchem. Se zabýváme tím prvním typem té vzduchové neprůzvučnosti, kdy vlastně to zabraňuje průchodu přes nějakou stěnu. Proč se ty krabice takto testují a jaký význam to v těch stavbách má teda, ten utlum? Tak v dnešní době to nabírá čím dál tím na větší důležitosti, aby v těch místnostech bylo ticho, protože hluk vlastně ovlivňuje i naše zdraví, i z hygienických důvodů. To znamená, že dneska norma 730532 se vlastně zabývá hlukem a měřením hluku a stanovuje limity, do kterých se v podstatě musíme jak v bytové jakoby produkci jako vejít, anebo taky ve školách, v nemocnicích a tak dále. A ty limity, jaké jsou? Tak ten nejnižší limit se pohybuje někde kolem 40 decibel. A co se týká našich výrobků, tak ty splňují? Naše výrobky splňují 69 decibelů. Týká se to všech dvoustříkových krabic, které tady máme, nebo my tady nemáme úplně všechny, ale týká se to našich všech? Ano. Máme tady zástupce našich dvoustříkových krabic a všech, kterých tady vidíme, se to týká samozřejmě i těch následných. Jak potom vypadá ta zvukotěsná příčka? Ta zvukotěsná příčka je přesně definovaná příčka, kterou stanovuje v podstatě výrobce toho materiálu. Ano. My se tady bavíme o krabicích do sádrokartonu, takže tam jsou použité speciální sádrokartony a speciální skladba té příčky. A samozřejmě tam musí být dodržena a pak se do toho v podstatě montují tyto krabice. A co se týká té samotné zkoušky, si nám můžeš stručně říct, jak to probíhá? Ta zkouška se velice přibližuje realitě, to znamená, v podstatě jsou to dvě místnosti. V jedné z nich se generuje hluk patřičné velikosti a frekvenčního rozsahu a na druhé straně, v druhé místnosti se ten hluk měří. Takže mělo by to napodobit nebo simulovat takový ten běžný provoz, to, co se opravdu ve skutečnosti v těch stavbách děje. Ano, přesně tak. Ještě se zeptám závěrem, jak byly ty krabice osazeny, co se týká třeba přístrojů, jestli to jsou speciální přístroje nebo standardní, jestli tam třeba bylo samotné víčko, jestli tam ty přístroje skutečně byly, případně jestli jsme měli zapojení jenom kabelem nebo i trubkou. Tak v podstatě snažíme se co nejvíce simulovat tu realitu, to znamená v případě přístrojových krabic na těch krabicích byly i přístroje nebo víčka, podle toho, pokud jsme tu krabici hodnotili jako rozvodnou nebo přístrojovou. V případě těch větších rozvodných krabic na nich byly víka. Nicméně ta zkouška probíhala i pro nás orientačně v době, kdy jsme měli namontované pouze krabice. Takže ještě bez toho přístroje? Bez přístroje, abychom si ověřili, jak ta krabice dobře utlumuje ten hluk. A dopadlo to? Dopadlo to výborně. Jo, takže už samotná krabice, když je správně namontovaná, tak dosahovala těch výsledků těch 69 decibel. Do budoucna zvažujeme teda zkoušku všech našich dvoustříkových krabic, které budou určené právě s tou výhodou útlumu zvuku. Určitě, tak jak jsme zvyklí a sám to dobře víš, že firma Kopos se snaží vyvíjet nové výrobky, tak s každým dalším novým výrobkem budeme posuzovat i tento aspekt. Perfektní. Tak já ti poděkuju za tvůj čas, děkuju za vysvětlení a objasnění té problematiky, co se týká útlumu zvuku ve stavbách, a budu se těšit na nějaké další video. Já taky, děkuju. Naschledanou. Naschledanou.